Tak vás opět vítám u další kávičky s bleskem. Já dnes začnu obrázkem, který mi někdo poslal a k tomu připojil text. A pak prý ceny benzínu a nafty u nás nejsou zastropované. Jsou na informační stojan u benzínek se vyšší číslo než 99,99 korun nevejde. Jsem zvědavá, která politická strana si to připíše k dobru. Ale pojďme k obsahu blesku. Zdena Studenková zapírá plastické operace a lidi se jí smějí, že se už na sebe nepodobá. Já bych neřekla, že se na sebe nepodobá. Prostě pod rukama šikovných estetických odborníků se mění na nestárnoucí umělecké dílo. Ale nechápu, proč to vlastně Zdena zapírá, protože je tváří jedné estetické kliniky a každému jasné, že tam asi nechodí zametat. Já to netajím, ale čo koho do toho, čo mám? No jo, v podstatě má pravdu, ale tohle lidi zajímá nejvíc. Paní Studenková, je něco, co se vám na vašem těle nelíbí, co třeba schováváte? Moja drahá, je toho strašně veľa, čo vás do toho? Já jsem jako začínající redaktorka ve Slovenském rozhlase jednou točila anketu s chodci, kteří přecházejí na červenou. Zdena Studenková už byla tehdy hvězda, já jsem byla absolutně začínající nula. No a Zdena přecházela na červenou, tak jsem se jí zeptala, prečo prechádzate na červenu? A víte, co mi odpověděla? A čo vás potom? No, takže vidíte, v něčem se Zdena fakt nemění. Z kuláru Novy uniklo, že Lucie Boriová začíná být pro mladé diváky na Nově stará. No tak na Nově vždy vybírali moderátorky podle dvou hlavních kritérií. Aby byla miska a aby se vyspala s Jágrem. Já si pamatuju, když Lucie Boriová vystřídala Jurinovou, tak Vladimír Železný prohlásil, toto je tvář budoucího tisíciletí. No. A s Jágrem taky měla pletky. To si asi pamatuju, jak jim zakázali spolu přijít na jedno předávání cen, protože prý by na sebe strhli celou pozornost a to nebylo žádoucí. Lucce krásná tvář z přelomu tisíciletí zůstala, no a Jágr několikrát změnil vkus. V souvislosti s Luckou se už několikrát začalo mluvit o třetím těhotenství, tak jak to vlastně teda ve skutečnosti je? Možná jsem řekla, že bych se asi nebránila třetímu dítěti, což ale neznamená, že ho plánuju, anebo že bych byla těhotná. A konec konců, proč ne? Prostě Lucka má dvě děti, každé s dobře zajištěným a hmotně zajištěným mužem, tak v podstatě v této situaci a bez urážky by třetí těhotenství s dalším dobře situovaným mužem a další dítě bylo řešení, protože nebudeme si zastírat, znám to podle sebe. Jednou se přece jen dostaví čas, když si Lucka uvědomí to, co zpívá Xindo X. Včera mi bylo málo, dneska je mi moc, jak se to stalo, nevím, každopádně jsem ze zlobem věku. Já jsem si na tuhle píseň vzpomněla, když jsem viděla tohle foto z oslav konce války. No, tak mezi námi upřímně řečeno, premiér Fiala je tak trošku spavač hadů, takže z tohoto pohledu bych prezidenta Zemana chápala, že hodil chrupku. Otázkou je, jestli to není u něho normálka a jestli ho nebudí jenom na to, když potřebují jeho podpis. To Ondřej brzo bohatý je, čili jak rybička. Táňa Kuchařová ho obvinila, že jí zahýbal s Písařovicovou v době, kdy obnovili církevní slib a pracovali na miminku. Ondřej to odmítl, Táňa odmítla jeho odmítnutí. Třeba to bylo úplně jinak. Třeba vlastně Ondřej se s Danielou jenom rozcvičoval, aby pak doma podal bezvadný výkon. A nebo to bylo naopak. No to se už nedozvíme v každém případě. Příští týden u kávičky s bleskem zase ahoj.